No, je to tady úplně skvělé, já jsem tu poprvé, to je pravda. A o tomto semináři jsem se dozvěděla úplně náhodou, když jsem hledala nějaká témata na internetu k liturgii a vypliklo na mě motivující video, které mě tak zaujalo, že jsem si řekla ano, to je přesně ono to, co chci. Tak já jsem tady díky pozvání svého manžela, který tady byl loni a přijel velice nadšený. A myslím si, že je to obrovské obohacení nejenom pro mě, ale i pro nás oba. Tleskají, no. Myslím si, že pro nás to nahrazuje trošičku i to duchovní cvičení, na které rádi jezdíme, kde se něco vždycky dozvíme a nám je hodně zapůsobily ty zpívané modlitby, protože to jsem zažila úplně poprvé a už mu rozumím, když mě o tom nadšeně vykládal, tak to je strašně krásné. Na letní škole liturgiky se mi líbilo velmi. Mohl jsem tu získat spoustu nových informací, nových možností prožívání liturgie i nových známostí z řad ostatních účastníků kurzu. Je ten, kdo vlastně na západě rozděluje křest a odděluje běžmování. Jak se to stalo? Proč se tady objevilo nové pomazání? Líbilo se mi tady moc. Byla jsem spokojená úplně po všech stránkách. Bio, jako super výživa, nemuseli jsme se o nic starat, mohli jsme se projít, psycho, nádherné přednášky, hrozně sympatičtí, přednášející a vtipní, sympatičtí, krásný, sociální, spoustu nových lidí jsme tu potkali, krásných, nejdřív jsme se teda báli navzájem, ale dneska už je to dobrý, už jako po třech dnech, už je to v pohodě. A hlavně jako pro tu duši to bylo nesmírné pohlazení. Přijela jsem taková vyčerpaná a vycucaná, potřebovala jsem pořádnou injekci a to jsem dostala. Děkuju moc všem, kteří se na tom podíleli, bylo to super. Takže ten čas pro mě byl úžasný v tom, že člověk, i když tady nikoho nezná, tak stráví společenství s lidmi, kteří jsou stejně naladění a jdou stejnou cestou a obavy z toho, že jsem vlastně v křesťanské víře takový elef, tak úplně spadnou hned v první moment. A vzhledem k věku, kdy jsem byla pokřtěna, v svých 51 letech, tak odkrývám vlastně tu podstatu, co je žít křesťanský život. Ne tu teorii, kterou zná každý, kdo má trošku jako 5P pohromadě, ale co to opravdu znamená ve vztahu k druhým lidem. Po dnešní zkušenosti, abych řekla pravdu, tak je to pro mě předzvěst nebe. A je to realita.